Well, hello again. No slides. Žádné slidy nebudou, žádné promítání. Okay, so for anybody who hasn't met me, I'm Mike Street. Takže mé jméno je Mikea Streeta, ale věřím, že mě už znáte. I grew up in a nice family that went to church, but they weren't very strong in their convictions. Já jsem vyrůstal v rodině, která, řekněme, byla věřící, chodila do sboru, ale nebyla příliš silná ve svých přesvědčeních. By the time I graduated high school, I was a convinced atheist. Ale když jsem vycházel ze střední školy, tak jsem byl přesvědčeným ateistou. I wasn't an atheist that tried to convince people of atheism. Nebyl jsem tím, který se snažil přesvědčit druhé o ateismu. But if a Christian tried to convert me to Christianity, I took some pleasure in crushing their thought process and trying to show them why they were wrong. Ale řekněme, že jsem rád přesvědčoval nebo ukazoval křesťanům, v čem jejich myšlenky a představy jsou špatné. At 17, I left home and went to college. V 17 letech jsem opustil domov a šel na univerzitu. At that point, I was still an atheist and I was convinced all Christians were idiots, unable to accept the proof of science. A tehdy jsem byl přesvědčený, že veškeré křesťanství je spíše pro děti a že veškeré důkazy nám vlastně dává věda. When I got to college, my roommate was a devout Muslim. A když jsem byl na té univerzitě, na té vysoké škole, tak mým spolubydlícím byl muslim, odhodlaný muslim. He was an exchange student from the Pakistani Air Force. Byl z Pákistánu, byl to student na nějakou výměnu. And the first night, after we figured out which direction Mecca was so that he could pray, he asked me some simple questions about Christianity. A toho prvního večera, kdy nějak společně dali dohromady, kudy je směr k Mece, aby se ten muslim mohl modlit, tak pak se zeptal se pár základních otázek o křesťanství. He assumed everybody in America was Christian, which they're not. On si myslel, že všichni lidé v Americe jsou křesťané, což nejsou. So I found that I didn't know how to answer his questions. A já jsem si uvědomil, že vlastně neumím odpovědět na jeho otázky. But I thought I should, so I started reading a Bible. Ale protože jsem si řekl, ale měl bych vědět, jak mu odpovědět, tak jsem začal číst tehdy Bibli. At the same time, I started attending chapel, really so I could answer my roommate's questions. I'm sorry, you attended Chapel. A tehdy jsem i začal chodit do nějakého sboru nebo kaple, můžu říci, abych byl lépe připraven na ty otázky spolubydlícího. In August of 1998, I was standing on an athletic field at my college. V roce 1988 v dubnu, 1998, tak jsem stál na hřišti mé univerzity. On my left were the Rocky Mountains to about 12,000 feet. Na mé levé straně byly Rocky Mountains, řekněme něco kolem 4 kilometrů výšky. And to my right were the Great Plains going for miles as far as I could see. A po mé pravici, tak byly velké pláně, které se táhly prostě až do daleka, kam se mohli jen vidět. And I was actually standing there contemplating the geologic forces that caused this great contrast between the mountains on my left and the flat plains on my right. A já jsem přemýšlel, jaké geologické síly musely vytvořit takový úžasný kontrast, když mám na jedné straně hory vysoké a na druhé straně takovéhle planiny. And then it hit me. A v tu chvíli mě to došlo. This stark contrast was not created by accident, but it had a creator. Je totiž ten kontrast, který jsem viděl, nebyl stvořen nějakou nehodou, ale že má svého tvůrce. It had been covered by a deep blue sky. To vše bylo zakryté takovou temně modrou oblohou. It was amazing. It was too beautiful not to have been created. Protože celý ten výjev byl úplně nádherný, krásný, že to vlastně nemohlo být nestvořeno.
but I was still a man of science. A já jsem stále byl tím člověkem, který visel na vědě. And the simple odds of my parents' belief being correct was not in their favor. There were too many people and too many religions in the world. A stále ta, řekněme, jednoduchá víra mých rodičů nebyla mezi těmi mými oblíbenými a uvědomoval jsem si, že současně na světě je mnoho náboženství. So logically, I deducted there were only two options. One of the many religions were correct, or none of them were correct. A já jsem si tehdy řekl, nebo došel jsem k názoru, že buď ta náboženství musí být pravdivá, anebo žádné prostě není pravdivé. In order to be correct, the religion had to answer the big questions of life. A já jsem si uvědomil, že aby to náboženství bylo pravdivé, tak musí mít ty otázky na základní otázky života. Where do we come from? Odkud vlastně člověk pochází? Who are we as mankind? Kdo jako lidstvo jsme? What went wrong with the world? Proč je svět na tom takhle špatně? And can we do anything about it? I'm sorry. Can we do anything about it? A jestli s tím můžeme něco udělat? So it started a search for me. A já jsem tehdy začal hledat. I started reading lots of things, started reading about lots of the religions of the world. Já jsem začal studovat a začal číst o mnoha náboženstvích tohoto světa. And my college studies really suffered. A tehdy i ty moje studia na vysoké škole docela trpěla. But it didn't matter because I was searching for the real answers, the answers to everything. Ale to mi bylo jedno, protože já jsem hledal ty skutečné odpovědi na skutečné otázky. Fast forward a few months in time, and I was convinced that Christianity was a religion that best answered those four questions. But that wasn't enough for me to believe. Po několika měsících, když to urychlíme ten pohled, tak jsem byl přesvědčený, že křesťanství je to jediné, které dává ty otázky, ale přesto jsem stále nebyl připravený tomu uvěřit. It wasn't enough for me to believe because I didn't want it to be true. Vlastně bylo to i spojené s tím, že jsem nechtěl vlastně jakoby znát pravdu. At the end of October 1998, takže na konci srpna 1998 the Holy Spirit convinced me, and I prayed, confessed and repented of my sins and gave my life to Christ. Mě Duch Svatý usvědčil a já jsem vyznal své hříchy a vydal svůj život Kristu. I got up from that prayer, not quite sure what to do next. A když jsem tehdy se modlil, tak jsem si nebyl úplně jistý, co mám dělat dalšího. This is how good God is. Ale Bůh prostě je. The next day, a man came and asked me if I wanted to join a Bible study. A Bůh prostě jedná a hned druhý den za mnou přišel člověk a pozval mě na biblické studium. Which I said, okay, I guess that's what I should do. A já jsem si řekl, no, OK, tak tohle bych měl asi dělat. And he was the perfect man to disciple me. A ukázalo se, že to je ideální člověk, který mě vedl v počátcích mé víry. You can probably imagine I had a lot of difficult questions that I've been crushing Christians with for years. A dokážete si představit, že jsem měl spoustu otázek i s tím, jak jsem oponoval křesťanům po mnoho let. And God had brought maybe the one guy on campus who had thought through a lot of those questions and could provide answers. A tehdy skutečně, neměl jsem pravdu a skutečně jsem asi na konci se dá říci, byl tím jediným člověkem, který to poznal. From the day that God saved me to today, I'm still convinced Christianity is the best answer. A od toho momentu, kdy mě Bůh spasil, až do dnes, tak jsem přesvědčený, že křesťanství má ty odpovědi, které hledáme. But more importantly, in my heart, I've had a relationship with the creator of the universe. And even though I'm but a man, a part of the creation, the creator of the universe has been my Father in heaven. A od té doby vím, že mám vztah se stvořitelem celého tohoto vesmíru. I'm sorry, what was the second part?
A že mám vztah se stvořitelem celého tohoto vesmíru, i když já jako člověk jsem pouhou součástí tohoto stvoření. On jako stvořitel je mým otcem. And no matter the difficulty that I have faced in life, severe sickness for myself, difficulties in my job, or health problems with my children, my Father in heaven has always cared for me. A ať jsem ve svém životě zažil mnoho těžkostí, byl jsem nemocný, problémy s dětmi, těžkosti v práci, tak stále vím a bylo tomu tak vždy, že Bůh, můj Otec v nebesích, stále byl v tom všem se mnou. Thanks. Děkuji. Thank you, brother. Thank you.